Takže Tomáš za Messiho. Ano, ano! A brankář chtěl, vytočil. Takže teď jdem. Hop, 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 jdem. A jdeme si. A je to tam, že jo, taky ne. Je, musím nahrát blízka. Koukejte. No, bez komentářů. Úžasný. Takže Messi jede znova, takže no zde. Prostě Tomáš. Pojď! Ještě! Vidím hubu, ty vole. Ano, zase kličky před nikým, moje trošičky kličky. Tak když se dostane do gólu, ty vole, dělej jak dej, no. No, blum, no, je to tam. Ty vole, to chytnu! To je macher. To je master. Vidíte, jak pek křičí, tyjo. BUM! Není! Dělej sprint. Ano, teď běží vždycky souboj, brankář versus Messi. A je to pauzu, ty vole. No tak. Ty jo, to máš třeba, skoro. To máš ještě jednu a dáš to. Ty vole, jo. No skoro, ty. Tomáš. Jo! Barcelona! Úžasný gol, bez komentáře. A ještě hodil hubu. Ještě hodil hubu, přesně tak. Komentátor řízba. Ano, prostě, Lionel Messi, ano, Messi. Pojď na Reynara, já se hraju s tebou! Gol! To byl trošku slabý. Nebylo. To nás opakovaný záběr, prostě úplně kokot, jako, no. Tomu se říká Ještě prostě, poslední ještě. Ještě dáme jeden gol. Au. Ještě moment. Okay. Já mám tolik času, ty to hraje úplně do prdele. Dáme gol. Tak křičí, ty emoce. Faul. Červenou mu dej. Nahraj. Jo, gol. Dobrý boj.